Krásný den, přátelé, u dalšího rozhovoru DeepToes dneska s Kateřinou Brožovou a ne úklid pro klid. Budeme si bavit teda nejenom o úklidu, a partnerem tohle dílu je meditační aplikace Kolmio, kde můžete nejenom uklízet, ale můžete i u toho meditovat. Tak, abych tě představil, tak tebe sleduje, jsem koukal 260 tisíc lidí na Instagramu. Evidentně Češi mají s úklidem problém. <laughs> Nebo to, je to baví sledovat? A nebo je to baví sledovat? Vlastně, je to je taková zenová meditace, tě pozorovat, jak uklízíš. Já jsem si teďka vlastně koukal v rámci přípravy, jsem prožil fakt hodně tvojich videí a máš to strašně hezky zpracovaný. Takže já se nedivím toho, že když člověk má doma bordel, tak se aspoň dívá na to, jak někdo má pořádek. Ano, a ono je i dokázaný jako z nějakého psychologického hlediska, že nejenom že tě uklidňují ty videa, ale uklidňuje tě i to, když ty máš doma samozřejmě uklizeno, to je, to je jasný, ale důležité je i ten proces toho čištění, jakože mm -hmm. by se to nemělo obcházet. Jo, jako já jsem velký velký, ale velký příznivec minimalismu, to jsi možná zaregistrovala ano, tady. Ano, krásný okolo to nás. Tady máš. A já vždycky říkám, že právě uklid a pořádek snižuje stresový hormon kortizol, který je náš tichý zabiják, takže se i dožíváš více let v pořádku. To je Takže to můžeš teďka používat taky. <laughs> tak další video o tom bude, jak se doží dalšího věku. Ano, Mějte úklidem, přesně tak. Hmm, to je dobrý. Hele, mě se strašně líbilo, jak v jednom rozhovoru si říkala, že vlastně uh, jsi přeučený bordelář, a tomu říkáš to často, tak já to mám úplně stejně, já jsem hrával v punkový kapele a vlastně neměl jsem to v sobě, mm -hmm. až postupně jsem se k tomu dopracoval a... Jako, myslím si, že to je na celý život, takový to jako zdokonalování a vybrušování to je právě velká část uh, toho zenového minimalismu japonského. Tak kde se to u tebe zlomilo? Co byly ty momenty v tvém životě, že jsi řekla: Budu pořádná? Už dost, už mě to nebaví. Uh, ono, když člověk žije uh, tak nějak sám nebo s partnerem, tak ještě ten pořádek se dá docela udržovat. Nebo uh, ten můj. Uh, ten můj chaos, který se měla dejme tomu uvnitř, a tak nešel až tolik navenek mm. vidět. Ale jakmile tam přibyly ty děti do toho, a už nebyl tolik čas, jednak sám na sebe, i na tu domácnost, na všechno okolo, tak jsem to začala upozadovat, ten úklid, a byla jsem z toho ale zároveň jako nervní a strašně otrávená. Což, je, když jsi nervní, tak to ještě přenášíš na ty děti, což je to nejhorší, co můžeš dělat jako matka. Právě, takže ne, to... Že bych tomu rozuměl, ale slyšel jsem to někde. Ne, to byl úplně obrovský začarovaný Aha. kruh, jo. A já jsem se jednoho rána ráno, probudila a říkám si, tak dneska, ne, dneska prostě budu ta pořádná. Jenomže... To nejde takhle, jako ze dne na den, že jo, a hmm. začít. Takže jsem ten den úplně vyšúrovala všechno, padla jsem vyřízená, o děti jsem neměla postaráno, protože jsem celý den uklízela. Hmm. A ty z toho byly taky nervózní. A na druhý den už to zase tak nebylo, protože v takovýmhle tempu to nejde dělat. Jo, ale je to jeden z komentářů, který já dostávám nejčastěji, když nazdílím vždycky fotku svého hezkého čistého interiéru, tak asi za 10 vteřin napíše nějaká matka. Počkejte, až budete mít děti, to už nikdy nebudete mít pořádek. Tak já jsem si úmyslně tebe pozval. Jeden z důvodů, abych tento mýtus vyvrátil. Takže můžeš mít děti a můžeš mít pořádek. Můžeš mít děti a můžeš mít pořádek. Akorát, tak, že. Máte to tam. Akorát má to ještě jako malý počkej, háček. <laughs> Já rozděluji ten uklid na takový ten běžný, který prostě to, že děti si vytahají ty hračky a máš po celém obyváku roztahaný Lego a všechno možný, tak to je prostě přirozená součást toho, že máš děti. Jo. Bez toho se neobejdeš, nebo že jsou uh, jako drobky na zemi a tak. Ale je takový ten uh, nepořádek, který mu já říkám chronický a ten už není zdravý. To, to, je ten, jako ten špatný. Uh, to, ten jsem právě měl dost taky. A to je, že otevře šuplík, je tam prostě, můžu říkat bordel. Můžu říkat bordel. Je tam Můžeš bordel. to říct si jakkoliv chceš. Humus. <laughs> je tam prostě maras. Svinčík. Otevřeš šatní skříň, máš to tam prostě takhle smuchlaný všechno. Aha. Jako jsi rád, že když to otvíráš, že to na tebe všechno nevypadne. No. A tak to už je ten nepořádek, který je špatný. A ten se rozhodně dá udržovat i s dětma. Jo? To, na to děti nemají v podstatě zas až tak velký vliv. No a to je přesně to, co říkám. Jakože to, že máš děti, přece neznamená, že nemůžeš mít uklizenou svoji šatní skříň. Ano. Jo, že vlastně jako, vy máš nějaký třeba segmenty, třeba pořádek na ploše počítače. To s dětma nemá nic společného úplně. Ano. Že? Jako? Ano. Jedna z velkých motivací, proč mít pořádek, je, že se člověk na konci cítí, cítí lépe. Měla jsi to taky tak, že jsi vlastně potom, když jsi měla ten pořádek, takže jsi teprve pochopila zpětně, že to je vlastně to, co ti dělá radost? Ano, určitě mně to přijde, že to je to jak po cvičení, že když si jde člověk zacvičit, tak si no. ti vyplavuje, ty víš určitě, jaký je ten hormon, který já si Ale teď jako určitě dopamin, endorfin, no. což možná nějaký serotonin a oxytocin, když objímáš třeba lidi kolem sebe, když to je třeba týmový sport. Ano, tak já si myslím, že u klidu určitě se musí něco podobného taky vyplavovat, protože no. ten pocit potom je skvělý a Určitě to všichni známe, když si něco uklidíme, že tam potom chodíme pořád na to dívat. Že? Moji sledující mi třeba často píšou, já už jsem byla 20 krát v koupelně, jak to tam máme krásný a tak. A já to mám podobně. Ne? Já totiž na tebe prozradím, že jsi jako jeden z mála hostů přišla o 25 minut dříve na rozhovor. A já ti podezřívám, že jsi přišla dříve, aby jsi ověřila, že tady mám pořád <laughs> o, pořádek a že neuklízím jako na poslední chvíli. Je to tak, že? No tak jsi mě prokoup, no. <laughs> Tak jsi si říkala, že to musím zjistit. <laughs> jo, jo. Ne, no, jako, o, Ono se že říká, používá se pojem jako OCD. OCD je, je teda uh, diagnoza, ale OCD v tom jakoby uh, lifestyle style, taky OCD like, že vlastně lidi mají potřebu neustále uklízet a že vlastně, jako, že mají takový to nutkání, že to může být až nezdravý. Tak kde vlastně pro tebe je nějaká hranice toho nezdravého, že já třeba opravdu se mě blbě spí, když tady je nepořádek a musím si jít uklidit a už se ráno probouzel do uklizeného, kdy už to začíná být nezdravý? No tak nezdraví je to v té fázi, kdy tě to obtěžuje. Já bych... Mě to neobtěžuje, já si to mám radost. Akorát prostě tak... předtím než jdu spát, tak si uklidím, aby se probouzeli ráno do klidu. To je fajn, to je fajn, to no. jako s tím souhlasím. Ale třeba mi přijde, že když ty děti udělají nějaký ten nepořádek, tak mě je to do určité chvíle jedno. Ale Aha. večer chci taky, aby to měli uklizený. Takže celý den, ať si to tamto to Lego mají Aha. rozestavěný. Ale večer prostě chci, aby to bylo čistý, protože přesně jak říkáš, jako není nic horšího, než se probudit ráno do nepořádku. To je úplně taková zátěž strašná, no. že dostaneš po ránu tu facku, jako tím nepořádkem. Mm. Já, já si myslím, že reálně by se na to dalo určitě udělat nějaká studie, že opravdu, když si člověk večer uklidí, tak se mu líp spí, že prostě by ten klid to okolo, tak já jsem příznivcem názoru nebo takového to, že pořádek ve věcech rovná se pořádek v hlavě, mm. a pořádek v hlavě rovná se pořádek ve věcech. Takže když se uklidíš, tak se ti uklidní i mysl. Že to je prostě propojený. Souhlasím s tím úplně na 100%. Mm. A já jsem tušil, tomu, že se budeme tak. rozumět tady v rozhovoru. <laughs> I to mám, i to mám tak, že třeba když o, mám nějaký rozpor, buď tě, o, jako se řeší třeba pracovní nějaká prostě nějaký průser, jo? Mm. A, nebo s mužem máme nějaký rozpor, nebo s dětma jsem jako fakt naštvaná, tak uh, vezmu ten hadr a jdu si to tam všechno utřít, uklidit. Mm. A jak to mám hotový, tak uh, u toho samozřejmě přemýšlím nad tím vším, co se stalo a jak to vyřešit nebo co s tím udělat. A mám to hotový a normálně vím, co s tím mám dělat s tím problémem, mm. nebo alespoň se objevilo nějaké řešení. Jo. A... Já jsem si, že reálně uklid je meditace. To je jo. forma zenový mm. meditace prostě, protože čiho, ty, ty jak něco děláš manuelního, jakože hejbeš rukama, tak u toho vlastně ta mysl se dostává do úplně jiného stavu. Na to jsou taky studie, jo, že třeba mm. chůze funguje dobře na kreativitu, mm. nebo sprchování, že se tam něco děje, jakože tak uklid je prostě meditace. Pojďme si to tak říct. Ano, to je super. <laughs> no, <laughs> zenová meditace. A zároveň, že jo, když si vezmeš, tak uh, i třeba ty zenové chrámy jsou vlastně jako v permanentně uklizený a to taky nedělá jako náhodou, protože tam nemají bordel, že jo. Jako mm. Z nějakého důvodu prostě to tak jako jde, jde ruku v ruce, prostě pořádek, klid, meditace, dobrá nálada, prostě všechno. Je to i s tím seberozvojem tak nějak mm. spojený, že člověk, když má nějak zájem na sobě pracovat, tak nechce mít doma nepořádek, že jo, nebo nechce být ten nepořádnej Chaotik hmm. a matkář, jako jsem Já, jako, jak ty si říká, je to celoživotní. Jo? Je to Není celoživotní, to tak, no. že uh, se z toho vylížíme jednou provždy, ale uh, je potřeba na tom pracovat neustále. No? Ještě teda ty říkáš, že jsi přeučená, takže dá se to podle tebe naučit? Dá se ten návyk vybudovat? No určitě, dá se vybudovat úplně všechno. Jako že? Musí člověk chtít. Když je tam ten podnět, chci to na sobě změnit, tak si vždycky najdeš cestu, jak to změnit jak to udělat, aby to šlo. Tak pojďme si říct, že nás poslouchá někdo, kdo ještě je nepořádný, což si nemyslím u posluchačů TikTok, že by tak bylo, ale kdyby náhodou, dva umylem si to někdo pustí, tak jak byste to člověka vlastně namotivovala, nebo co bys mu řekla, aby vlastně pochopil to, jak strašně super to je? Když pak ten pořádek máš. No já bych řekla, že on si na to musí přijít sám, mít nějaký ten svůj vlastní motiv. Mm. Mě to třeba hrozně stresovalo. Já jsem se cítila neschopná až, jo. Protože byla jsem na materský a vlastně jediná moje náplň bylo udržovat nějak tu domácnost. A já jsem ji neměla udržovanou. Nebo takhle na oko, ano. Ale tam bylo právě to, že se otevřely ty skříně. <laughs> nebo před návštěvou ne, ale... Zvaný potom... Pandořiny skříně, jo, že jo? Jo, Spíš, nedej bože, že se musají přednášťovou do Spíš, tak to jsem tam zalízala za ty dveře, Aha. jako tak úplně, abych to moc neotvírala. A takže na oko to vypadalo, jako že je to všechno fajn, ale uvnitř vlastně hmm. to bylo jako dost uh, zmatečný. A mě se z toho byla nešťastná, takže pokud těm lidem to vadí nebo tak. Uh, je tam ta možnost to změnit. A pokud jim to nevadí, tak nevím, jaký by mohli mít motiv, jestli tě napadá něco, jako, jaký by mohl někdo mít, někdo komu nevadí nepořádek, a vlastně se mu v něm, žije dobře, tak jaký by mohl mít motiv to změnit? To mě nenapadá. No, teď jsi řekla, jako, že má nepořádek a vlastně se mu v tom, že je dobře, podle mě to jako nejde. Myslím, že to no, nejde. Jako že si myslím, že prostě jo. stejně ty lidi podvědomě někde latentně ten stres z toho májí. Mm -hmm. A možná se to jenom neuvědomil. tak možná se mm -hmm. to zvědomit, mm -hmm. jestli náhodou ten důvod, proč se necítí blbě, není ten nepořádek. Hmm. Jako, že jo, prostě, jako, zamyslete se, není náhodou to, že máte nepořádek důvod, proč se cítíte špatně. Jasně. Možná ne, možná ten důvod je někde jinde, ale možná je to ten nepořádek. Hmm. A i Jordan Peterson, ať ho nemám úplně ve všem rád, tak uh, ve své knížce nějaký seberozvojí píše, že základ je uslat si postel. Chcete-li změnit svět, ustelte si postel. To říkám taky. No. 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 A potom možná ještě těm lidem dát tu naději, že to jde. Že vlastně spoustu lidí má takové fixní myšlení, že si říkají, já nemám talent na sport, nebo já nemám buňky na matiku, já jsem bordelář. A vlastně jakoby od přírody mají pocit o sobě, že jsou bordelář. A ta jejich identita potom ovlivňuje to, že řeknu, já jsem bordelář, tak neuklízem. A potom je to sebe naplňující se proroctví. Tak možná jim říct, že i bordelář může prostě prací na sobě a ta naše identita se dá potom změnit tím, že prostě na sobě pracuješ a můžeš pak mít identitu toho, že jsi prostě pořádná. Ano, přesně tak. Je to, no. to změnit. A fakt se zlepší i ta psychika toho člověka. To je, to je taky důležité říct. Takže pokud se možná někdo cítí na nic, tak uh, pojďte si uklidit. Úklid je antidepresivum. Ano, při, přirozené. Přirozené, přesně tak. A opravdu ta neurochemie tam funguje za mě tak, že prostě stres a stresový hormon kortizol dělá strašně moc špatný když je dlouhodobý. Jednak snižuje kreativitu, zvyšuje riziko kardiovaskulárních onemocnění. A prostě stres vypíná ty vyšší centra. Takže člověk opravdu, když je ve stresu, tak mu mozek funguje úplně na mm -hmm. A právě ten pořádek tě uklidní a díky tomu jsi kreativnější, spokojenější a tak dále. Já věděl, že to ražmí. je super. <laughs> Jinak, co jsou nejčastější třeba výmluvy, co o těch lidí jako zažíváš? Když teda já zažívám to, že mě říkají, že až budeš mít děti, tak už nikdy nebudeš mít pořádek. Já jim na to říkám, tak zajímalo mě, jestli jste měli ten pořádek i před těma dětma. Ale co jsou ty nejčastější výmluvy, co používají třeba u tebe, nebo co jsi od lidí slyšela? Já až takhle jako neslychám takové ty výmluvy, protože u mě na Instagramu jsou lidi, kteří uh, mě sledují proto, aby si něco nějak uklidili. Mm. Ale máš pravdu, že když už dám nějaký uh, Rilsko třeba, který je zaměřený na tom, co dělat, aby ten pořádek tolik nevznikal, jo, mm -hmm. tak už, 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 jo, už si vybavuju pár komentářů. Tak je to samozřejmě to, co říkáš ty, počkej, až budete mít děti, nebo s dětma to nejde, nebo se psem to nejde mm. a, a tak no. S prací to nejde. Jo, hádám, že asi čas taky, jakože nemám na úklid čas. Ano, no. a já se si všim, že ty radíš jednu naprosto zásadní věc, kterou my používáme i v jiných kontextech. Místo toho, aby jednou za týden člověk tři hodiny uklízel, tak si to rozfázva, takže každý den udělá aspoň malý kruček. To a, je úplně nejlepší. A pak vlastně čtvrt hodiny máš každý den, že jo? Mm -hmm, mm -hmm. říct, nemám čas čtvrt hodiny na úklid. Ano, já doporučuji i takové pětiminutovky, což jsou právě, protože občas se stane, že se vám něco zabordelí úplně jako uh, chaoticky, prostě to tam jako dlouho, tak dlouho to tam strkáte ty věci, až, až to jednou otevřete, to už tam nic nevejde. No. Tak, uh, a to jsou takové ty věci, které člověk nejvíce odkládá, že? protože ví, že to bude jako nadlouho. Hmm. Takže já doporučuju uh, třeba šatník, rozdělit si to na určitý chlívečky a prostě dneska uděláme jenom jednu poličku a zabereme to pět minut. To musím stihnout no. i před spaním, kdykoliv, jako na to se nemůžu vymlouvat. Jo, no. ale těho, přesně, jako když o tom mluvím, tak říkám, udělejte si jeden den pořádek tady v koutě v tomhle, druhý den v tomhle, pak v tomhle. Úplně, to je super, že? protože na jako nemáš tu velký sousto. Přesně tak. tak. Vždycky říkáme třeba s běháním. Že? říci, že budeš za den na den běhat 10 kilometrů, tak vyplaší svého slona, píšu knížce jako svo, svoje emoční já, to a nejdeš sloveno. běhat vůbec. A místo toho, že každý den malý kruček je úplně v pohodě. Hmm. To je, myslím si, že uh, ještě zásadní věc, možná uh, ty používáš ty to do listy, že? Mm -hmm. nebo takový seznamy toho, co by ty lidi měli dělat, tak možná to popiš, protože to je za mě taky jako jádrem nějakého dlouhodobé udržitelnosti pořádku. Ano. A to ještě se musím vrátit k tomu, že to mám od tebe. To z mě naučil ty. Protože <laughs> aniž bys to věděl, tak před těma pěti lety jsem si koupila tvoji knížku a ty tam máš vlastně buzer který mě dost inspiroval k tomu, že jsem se chtěla vymanit z toho mýho chaosu. A říkám si, jak na to, Petr radí buzer lístek, OK, udělám si můj vlastní takový to-do list. A ten mi strašně pomohl. To byla opravdu jako velká změna. A ještě vydržet to, to je důležité, taky možná říct, mm. že vydržet to těch jako 30 dní minimálně. Jakože 14 dní, ten to vydrží kde kdo. No. Ale fakt dělat to měsíc poctivě, tak to je teprve. Uh, to je to přesně tak, že pak se to začne lámat, že už se to začíná i bavit, že vlastně jo. stejně jako se sportem, jako nikoho nebaví asi poprvé jít běhat, jo? to prostě je mm, jako no to těžký, je strašný, že jo? ale jak víckrát to člověk dělá, tak já to mám třeba teďka, že mám trenérku, s kterou chodím cvičit třikrát v týdně a já se na to těším už vyloženě, mm. ale trvalo to taky chvíli, jo, mm. prostě takže vzniká opakováním a u úklidu je to to samé. No? Mm -hmm. A můj to do je teďka vlastně produkt, který mám v elektronické podobě, mám ho na webu a jako je neustále stahovaný. Lidi mají o něj zájem. A... Teď dáme, dáme link pod video. Jo, děkuju. Jinak samozřejmě ty jsi dneska i vlastně podnikatelka, že máš jako úspěšný e-shop. A já jsem si tady napsal ty tvoje nejoblíbenější ingredience, jako bílý ocet, soda a peroxid vodíku. Mm. Je to taková velká trojice. Máš ještě tam mm. něco takového? Ještě kyselina citronová. Ještě kyselina citronová, tak. esenciální olej je taky fajn, to je, se dodá tu vůni tomu. A tak esenciální olej mají taky spoustu jakoby i jiných vlastností, než jenom ta vůně, takže pro mě to má i jako hlubší význam. Ještě mm. tak. Jsem viděl, jak, jak se čistila ten koberec, jak to normálně takhle tu jedlou sodu takhle jako. <laughs> <laughs> to bylo rozprašovalo. No, jo. no. A teda evidentně to funguje. Já jsem tenhle koberec si taky chtěl uh, vyčistit, protože tady, jak ty hosti pijou ten zelený čaj, tak vždycky takhle smrdnou, že jo? Takže... A, že mě to taky čeká čistě. Ale vypadá kuberec. to dobře a já jako oceňuju, jak máš tady i ten ubrousek daný. Jo. To je teda fakt jako hodně dobrý. No, protože já úplně nesnáším, jak <laughs> jsou tam ty kolečka potom. Jako to je moje OCD-like tohle nemá rádo. A to mi nepřijde na chaotického člověka, nebo že jsi říkal, že taky jsi s tím pořádkem nebyl úplně srovnaný. Ale... Tak já, když se tady rozlídnu, tak ty. Jako já... to smysl. Já se to vyvíjelo, že jo? Jako, já to mám tak, že. Asi hodně podnikání mě oddalo do latě, protože prostě, když má člověk bordel v podnikání, tak nejenom, že to je nepříjemné, ale přicházíš jako hodně peněz. Mm -hmm. Takže pořádek mě naučil podnikání Japonsko a samozřejmě určitě že to bude poslouchat moje maminka, která samozřejmě to je jako na pořádek, že u nás doma to je zenový chrám. A teď je to normálně opačně, že já tam přijdu a normálně já jí říkám, že by se tam měla uklidit. Říkám, že tahle cožka už tady nepatří, takže vychovávám zpětně svoji matku. To je hezký, maminku. hezký to je hezký. Takže ji učíš tomu minimalismu. To jo, Ano, minimalismu. Uh -huh. Ona má pořádek, uh -huh. ale minimalismus jako uh -huh. občas, samozřejmě, když mám vnoučata, že, tak tam se Pře, pře jak se to jmenuje? Že přeplnějí takový ty různý vnoučat a kreativní o, obrázky, výtvory obrázky. Ano, ano. A to už minimalismus pak není. No? Ano to já teda likviduju. Jo. Moje děti jo. jsou chudáci, já si nechávám fakt jako minimum toho. No To je super. A občas se stane, že to najdou i v koši, tak teda, jako dávám si na to už velký pozor, protože se mi párkrát stalo, že to vytáhli. A samozřejmě z toho byly chudáci no to, celý co... špatní, tak jsem to To tam taky nějakou... radost jako dítě děti vidět, že moje maminka to hodila do koše, no. Ja, no. ale minimalismus spořádek nedá si nic dělat, že jo? No. Hele, to jsem někde slyšel, tuším, že možná to bylo od Marie Kondo nebo od nějakého někoho jiného, ale že vlastně i děti, že třeba mají nějaký počet hraček, a že když těj novou, tak se jedným musí vzdát, takový to jako... Když si jednu věc přidáš, jednu ubereš. Slyšela jsi o tom nebo funguje tohle? to i třeba no, na ty jasně. děti, jako je učit nějakou minimalismu? Určitě, ono to je totiž tak, že oni čím víc těch hraček mají, tím méně si s nima hrajou. Rozhodovací paralýza. Přesně, Přesně tak, zda. to je. No. <laughs> to je. Uh... Ano. Takže moje dcera třeba miluje plišáky, mm -hmm. a má jich teda... Strašně moc, ale řekla jsem jí, že pokud si koupí dalšího plišáka, bude muset ne jednoho, ale tři dát pryč. Wow. Protože prostě samozřejmě se snažím nevyhazovat nic za zády, a když ona si to má vždycky rozmyslet, tak to je na tři hodiny, než si vybere, který ho se teda vzdá. Naštěstí se to teda trošku lepší. Tím, myslím, že čím častěji to jako děláme tady uh -huh. tohle. Vždycky dáváme to do klokánku nebo někam, kde, kde, jako se to ještě užije. A přijde mi, že se s tím loučí čím dál tím lépe, takže možná je to dobré jako ty děti to fakt učit. A na začátku totiž vidíš, to teď si fakt vybavuju, že to byl jako velký boj a že teď je to o něco lepší. No minimálně to dítě se na tom jednak vyzkouší to, že má tu svobodu volby, takže ne, že to za něj rozhodneš ty, ale že to necháš jeho rozhodnout. To je podle mě zásadní věc, že jo. A druhá věc je, že zjistí, že se nic nestalo. No. Jo, jako já jsem to i zkrátnil, takže jsem měl něco schovaného někde z dětství, nějakou kravinu totálně a teď jsem to si sušil, že jo. Protože to vyhodil, zjistil jsem, jako, že jsem si nikdy na to nespomněl. <laughs> ano, ano. Takový to, já teda mám u našich na půdě ještě takové dvě krabice, právě z dětství, takový ty věci, které nesmím vyhodit. Doufám, že to ještě nevyhodili, ale, ale vlastně mám tu radost, že to tam někde je, ale v životě už jsem se tam na to, na to nepodíval. Že? No, to jsou takový ty památky, které možná ale potom svým dětem budeš ukazovat. Asi jednou možná. Jo, vytáhnu nějaký prostě ručně dělaný, dřevěný. Věci, které asi nejsou vůbec hezký, ale mám tu nějaký vztah. No. Asi kdyby to schořilo, tak asi můj život nebude nějak zásadně jako smutný. Nic se nestane. Nic no. se nestane, no. Tohle z toho uh, učení toho, že lidi by ty věci měli umět opouštět a vyhazovat, tak bez toho uklid nejde. Ne? Jakože chtít a mít radost z toho, že si toho zbavíš. Já mám teda obrovskou radost z toho, že se vždycky hmm. něčeho zbavím. Mě to jako... Uh, já nemám problém s tím se těch věcí zbavovat v 99%. Občas mám takový amok právě až jako, že tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju a tohle už jsem dlouho neměla v ruce. A pak se za půl roku stane výjimečně teda. Si že to chybí? Jako hodilo by se to teďka, no. Ale já mám ty amoky <laughs> fakt takový jako rázný docela, jo? že prostě to vytřídím úplně fakt jako do nuly téměř. Třeba co se týká oblečení, tak si to snažím hodně to super. redukovat a nemít tu mít fakt jako pár kousků a pak je úplně otočit, že... Bohužel, mě už se kus. pak stává, že už nemám co uklízet, že už prostě ten amok jako vše, všechno člověk vyhladí, nebo to je blbej, pojem, vyhází, <laughs> vyčistí a pak už nemá co čistit. Jo, takže já bych možná jako, takovou, zen, zenovou, zenové cvičení, že bych chodil uklízet k někomu jinému. Jako, víš, jako tak jako z nudy, prostě meditace. Dejte mi nějaký bordel, ale já tě nazdílím na mém Instagramu, myslím, že no. bude dost. Jasně, no. Ne, tak to bys mohla vlastně jako mít dvě služby, že bys prodávala frustrovaným manažerům, že by chodili někam uklízet a druhou službu, že by někdo někomu uklidil a vlastně bys čaržovala uh, v obě ty skupiny. A to je, ale to je dobrý, je, dobrý dobře, business model, ne? To je. <laughs> Třeba, to si že by někdo normálně za peníze chodil uklízet jako rád, jako fakt frustrovaný manažer z korporátu. Ježišmarja, ještě by se podíval do cizích bytů, to je podle mě ide Ideální, ideální brigádka nezkusím, meditační, nezkusím. tak samozřejmě. Ne, brigáda meditace, ideální. Ano, meditace právě. Ano, no, tak vidíš, tak přesně. máme nový biznes v To musíme spolu nějak uchopit. Jinak tvůj e-shop, pochopil jsem, že, že, se, že se mu daří, tak baví tě to jakoby podnikat, jako dělat vlastně e-commerce, když to je trošku jiná práce oproti tomu sdílet typy naukly, že se musela taky trošku jako mentálně předělat, ne? že to je vlastně to hodně odlišný. Mě to strašně baví. Mm -hmm. Já jsem si už tak od devíti let přála být podnikatelka, takže já, mě se vlastně v podstatě splnil můj dětský sen. A i když se musím učit téměř každý den nějakým novým věcem, jsou tam fakt obrovské překážky, které by mě ani ve snu nenapadly, že vůbec můžou být nebo že můžou vzniknout, tak, tak mě to pořád baví. Je to, je to fajn. Jo, jo určitě. Takže není to tak, jako, že bys to dělal jako takový vedlejší produkt, prostě to, že tě něco baví. A vedle toho máš ten e-shop a ty jako... Ne, takže... ne, to vůbec ne. No, to já to dělám super. jako s láskou, dělám to mm -hmm. se zábavou. Samozřejmě, když těch problémů zrovna se je týden, jak to tak vždycky bývá, že, jo, že se všechno poskládá, všechno je úplně na nic, tak si říkám, ty jako proč já nedělám něco jiného. Ale to si jenom tak jako postisknu, pak si řeknu, když uh, miluješ na tom toto, to toto, to, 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 tak uh, prostě tohle se vyřeší a za, za dva dny zase bude dobře. Hmm. Hádám, že ti to roste, takže máš víc a víc lidí. Tak uh, daří se ti tu firmu udržovat v pořádku? Jakože v řádu. No to úplně bych řekla, hele, jakdy, jo občas je u nás velký zmatek. A já jsem četla, ale to je takový to, jak ke, člověku se dostane to, co chceš si jako přečíst, tak se to k tomu dostane. Takže já jsem se dočetla od nějakého strašně známého podnikatele, že když je ve firmě nízká míra chaosu a je tam velký pořádek, že ta firma strašně pomalu roste a že to není je dobrý. Ale <laughs> to tady mám poznamenaný zvoní racionalizace, že ospravedlňování si toho, že člověk si řekne, jako, ale vlastně já mám rád ten nepořádek, protože jsem díky tomu kreativnější. Jsem slyšel strašně moc krát, jo. že kdyby moc přišla a on prostě totální bordel na pracovní stole a říká ti, no já jsem díky tomu kreativnější. Tak to je ano, možná ano. taky trošku racionalizace. Takže to je přesně, <laughs> přesně takový to odvodnění, toho my tak strašně jo, rychle rosteme a proto tam může být ten chaos. Ale ne, fakt, já si myslím, že je to i ten důvod toho růstu, že u nás se to mění opravdu jako téměř z měsíce na měsíc a využíváme nové věci, teď ty lidi se s tím musí seznámit, teď jo, nabíráme třeba i nový lidi. Uh, učíme se i vlastně mezi sebou vzájemně komunikovat, mm. což zjišťujeme, že je docela jako zvláštní, že to neumíme, nebo ne, že neumíme, ale ta informace, která se má někam k někomu dostat, si tam třeba dostane v nějaké jiné podobě úplně. A takže řešíme základní věci, jako je komunikace třeba. Mm. To je třeba mimochodem důvod, protože já jsem si dal strop, že nechci mít ve firmě víc než 30 lidí. Posledních asi 10 let mám 30 lidí. Protože právě jakoby já chci mít ten minimalismus i v té firmě. A ono, mám kamarády, kterým ty firmy pak narostly třeba na 100 lidí, 150, a na nás už to je úplně jiná práce a přesně daleko víc komunikačních těch. A ty lidi to přestávalo potom bavit, ty podnikatele. Mm -hmm. Že ne každý chce mít jako ohromnou firmu. Že? Mm -hmm. Takže jako za mě doporučení držet to, co nejdíl, co nejmenší, protože to vytváří mý problém. Je to, je to, je, něco na tom bude. Jo, a přitom člověk může jako škálovat tu firmu, že zvětšovat obrat třeba na hlavu. To je hezký kritérium. Obrat na hlavu, může mm -hmm. že mít méně lidí a dělat si má větší obrat. To je zajímavý. No. To je jenom taková odbočka. Jo, je podnikání. Úplně. Hele, napsal jsem si tady poznámku klíčové typy. Tak mm -hmm. kdybys měla vybrat, co si vzpomeneš takhle třeba na pět fakt jako věcí, s kterými s lidma nejvíce rezonovaly, největší dosahy v tvých rýlskách, co jsou nějaký ty jako the best of Tvoje typy, které jsou jako nejvíce, jako aha, moment, oči otevírající. Aha, moment, určitě před rokem bylo, že na pračce jsou takový tajný dvířka, jim říkám. A uh, dole teda je to na pračce a dá se to otevřít. Je tam sítko, do kterého vlastně padá veškerý ten binec, knoflíky, peníze, kamínky, uh, různé malé hračky od dětí. A je potřeba to vyčistit, protože. Uh, občas to tam už jako plesnivě, a pak ta pračka celá smrdí a tak. A spoustu lidí o tom nevědělo. Tak právě jsi teďka řekla novou věc. Tak já se tam potom, až dotečíme rozvor, půjdu podívat, co tam jako je schovaný. Můžu s tebou. No, počkej, počkej. Po chvíli, co tam z toho vypadne, že jo? Ne, tak to jsem teda, přiznám se, asi nikdy neotvíral, tajný dvířka na pračce. Tak super. No, já ti ukážu potom. Tak to, jsi něco, to jsem si něco nového naučil, dík. Takže no, není, Ale teďka zbytek rozhovoru mě bude děsit, co tam je schovaný. Když <laughs> budeš přemýšlet jenom nad dvířka od no. pračky. Jo. Tak paráda, tak mám první, první, typ dvířka v pračce. Co dál? Nějaký mm. takovýhle Pak wow. Jsou to zase dvířka normálně. Aha. A jsou to dvířka od trouby. A oni... <laughs> Taky o nich nevím, tak dobrý. <laughs> <laughs> oni se dají většinou. Jo. Teď už teda jsou, já mám docela starou troubu. Teď už jsou ty novější, tam už to možná nejde. Ale to sklo se dá rozebrat protože občas ti zateče i no. jako... Do, do, do Takže ne, věze. tajný dvířka normálně, ty dvířka, to jsou velký dvířka. dvířka jo, jasně. to už nejsou tajný. Jo. No, klasický dvířka a dají se rozebrat a taky jako spoustu lidí na to koukalo, jakože vám hmm. to můžu vlastně vyčistit a mít... To je úplně průhledný zase, můžu vidět do trouby. Já tím, že moc nepeču, tak úplně ne, ne, nemám špinavý dvířka od, od trouby, protože ji úplně ne, nepoužívám, ale chápu, to že nevádný. někdo, kdo ji používá, může mít špinavý. <laughs> Mám v tom empatii, jestli to dovedu představit. Super. Co, co dál? Nějaký z, z těch třeba tvých přípravků, tak třeba ten jako bílej ocet, o tom jsem moc neslyšel až od tebe se přiznám, hmm. tak na co je dobrý bílej ocet? No je dobrý skoro na všechno. No, já s ním uklízím jako domácnost od hlavy až k patě, se dá říct. Ale nejlepší je na vodní kámen. Dokáže mm -hmm. úžasně odstranit už právě takový ten starý, zašlej vodní kámen, kdy mi to bys, tomu bys normálně nevěřil. Jo? Lidi třeba posílají fotky. A to je, to má třeba Bah. 3 cm, jsou tolik 3 cm. No, no, Ale to má třeba jak jako... si můžu, no, to je jedno, jak si můžou žít, ale ježíš Maria. Vlastně. No a představ si, že oni, oni se to snažili vyčistit, ale no. jim to nešlo. Protože už to bylo tolik, že když máš 3 cm vodního no. kamene, tak to asi no. potřebuješ hodně odstů. a potřebuješ no. hodně síly potom. Jako ten ocet, on to změkčí, ale ty stejně musíš manuálně to odstranit. Mm. Třeba ze záchodový mísy, tam, tam je to takový jako častý. Tam to jsem jeden den, jeden Čas měla na Instagramu dost často, jako záchodový misi, a někteří sledující mi psali, že bych jako mohla dávat upozornění, jo, než jo. to jako bude. Takže pozor, bude to nechutný. No. Že... Děko, já se přiznám, že já jsem byl jednou na návštěvě a ještě to jsem studoval a bylo to na kolejích u nějakých holek. Byly to dvě holky. A byl jsem u nich jako na tom, no, no prostě na kolejích. A ty, co tam měli za bordel, jako v té koupelně, oni podle mě tam bydleli tak pět let a v životě to neuklízeli. Že mě by byla taková hamba si tam opozovat, pozovat, protože to bylo opravdu, jako doteďka to mám propálený na sítnici prostě. Fakt jako děsivý. Jako, a to v tobě zanechalo velký Normální horor pro mě, že jakože porovnání s tím nějaký horory v televizi, to je naprosto nuda, jako. Pro mě jako vidět neuklízenou koupelnu pět let, jako uh. No, Terrible. Takže chápu, proč někdo chce upozornění, když tam hmm. na ně vyskočí takovýhle neuklízený záchod. No. To hmm. jsme se bavili o tom bílém octu. Bílej odset do toho domičky, jsem viděl videjčko tvoje. Funguje domičky? Funguje i domičky a je taky zajímavý, že hodně lidí mi psalo. Ono totiž... Málo lidí se k tomu potom přizná, že, třeba to tak nedělá, nebo že pět let tu myčku nečistili, že nevěděli, že tam to sítko se dá očroubovat a že se to má vyčistit, nebo že ta myčka se má myčka je nádobí a tak jako tak i sama sebe, že Tak na co, na co, tu myčku uklízet? A to je právě minimum, nebo minimum je pár lidí, kteří to fakt přiznají a napíšou mi, ty jo, tak jako já jsem asi prase, já jsem to prostě nevěděl. Hmm. Tak já přiznám, že jsem nevěděl to s tou pračkou, že tam je tajný dvířka, takže, takže... co tam najdeme, to to bude překvápko. <laughs> no, tak a pak třeba ten peroxid, Tak peroxid, jako když je ve vyšší, vyšší koncentraci, tak je to žiravina, tak uh -huh. na co používáš peroxid? Je to žiravina a dezinfekce, Aha. takže tím, že je takový uh, silný tak ničí i různé bakterie a vyrábí se s něj vlastně dezinfekce, za covidu to bylo úplně nedostatkový uh -huh. zboží. A já ho používám v té 3% variantě, to je téměř, já mu říkám, jako, že je téměř neškodný. On dokáže odstranit různé fleky, stále dokáže ničit ty bakterie, mm -hmm. což je super, takže na to ale. Třeba na barevným ale udělá. No jak na kerim. Okay. Jako většinou neudělá. Třeba ale... na tenhle koberec, který trošku růžový bys peroxid použila. Jo, nebála no. bych se toho. Dobře, tak já si to nebudu bát. <laughs> Já se přiznám tady, že jsi mě donesla dárek jakoby ano. čistící prostředky, což je nejlepší, když někdo jde na návštěvu, že donese takhle jako dárek čisticí, že... čistící, to je bomba. <laughs> Já si myslím, že to je takový o, docela vodný, že lidi se toho bojí nosit to jako dárky, aby někoho neurazili. Co jiného? Ale mně to přijde Ako hrozně praktický a jako fajn. Říká jsem i na svatbu, že by mm. to mohli lidi donést takový svatební dár, kdo by z která nevěsta by nechtěla takový svatební dár. Ale to je přesně to, že, že pro minimalistu dárek je vlastně jako, jak bych to řekl, takový prokletí trošku, jo? protože že já jsem na nějaký akci a teďka dostanu takovou tu tašku těch reklamních předmětů. Já se do toho podívám a většinou to teda dávám těm taxikářům už, nebo rovnou to někde vyhazuju, protože prostě nechci to ani do toho bytu přinést. Mm -hmm. To je jedna ze zásad minimalismu, je, že prostě jakoby ani to nenosit do toho prostoru, abyste to pak nemusela vyhazovat. A zrovna přesně, když přijde návštěva, a donese ti něco, nějakou to sošku, nebo tak, že jo, teď ty to jako nechceš rovnou vyhodit, protože to je blbý. Když to někde schováš, tak stejně víš, že to za půl roku budeš vyhazovat, tak je to taky blbý. A co s tím, že jo? Takže jakoby uklízecí prostředky, tak to je nejlepší dárek pro minimalistu. Ano. To je jako win-win obouma směry. Jsem Díky vlastný. za to. Si tak ještě máš nějaký další typy, nebo ještě jsem měl tu sodu. Takže prošli jsme bílej ocet na co je peroxid, soda, jedlá. Um, jedlá soda, kromě toho, že je dobrá na pečení, ta v té potravinářské kvalitě, teda, tak um, skvěle funguje na umyvadla, na vany můžete si s ní umíchat i takovou jakoby pastu, kde já používám jedlou sodu a smíchanou s prostředkem na mytí nádobí a čistím tím masnotu. Cokoliv mm -hmm. mastného tak na to je soda jako úplně ideální. Ono vlastně za, za nás, když jsme byli malí, tak se tomu říkalo jar, ale teď se tomu nemůže říkat jar, protože on to je brand, že jo? No, je to tak. Protože to byl ten Mr. Proper, že V devadesátkách byla reklama Mr. Proper čistí čistí. A pak oni koupili jar a vlastně mm -hmm. jar už je brand, že jo? Nem, ale je to vlastně tahle věc, jo? Já jsem to dřív právě používal a všichni <laughs> se mě ptali, a můžu použít něco jiného než jar? A já mám právě jar. Jar je pro mě prostředek no, na mytí nádobí. Tak. To už je tak zaži Není to přesně? Zaži Není to no, ten jar, ale no, je no. to prostě prostředek na mytí nádobí. A mě se pak a mně to došlo až potom, že spoustu lidí jarem myslí jenom ten konkrétní jara. Oni se mě ptali, no. můžu použít i nějaký jiný. Říkám mu, tak jasně, můžete. <laughs> Dokonce by to bylo i fajn, protože no. konkrétně tenhle není zrovna úplně ekologický. A, a Ale ekologie je velký téma, o kterém se chci bavit. Já z toho, jak tě sleduju, tak jsem pochopil, že vlastně člověk jednak jako ušetří hodně peněz, když bude používat tyhle vlastně obyčejné věci a jednak je to ekologičtější. A jednak vlastně spoustu těch čistících prostředků je vlastně jako hrozný fake, ne? Jakože takový, že takový, že, vlastně neumí nic navíc, jenom je to předražený a neekologický. A navoněný ještě. A ještě možná. Hm. Mm. A ty máš ty esenciální oleje do toho, takže. Dáváme esenciální oleje a teď vyvíjíme takový uničistit, který jsem ti právě donesla, že už je namíchaný. Já totiž mám takový profláknutý můj um... Ude se jmenuje prostředek, kterým čistím doma téměř všechno, je právě z toho bílého octu. A je takový známý na mém Instagramu. A je to o tom, že ty lidi si to musí doma namíchat sami. Oni dají jenom jeden díl octu a čtyři díly vody, a do toho si kápnou pár kapiček toho esenciálního oleje a můžou uklízet. A teď jsme vyrobili už hotovej, uhum. jsou taky všechny přírodní složky a tak jsem právě zvědavá, co na něj i řekneš a teď nevím, proč o tom mluvím. Ale protože jsi mě donesla, ale, <laughs> ale jsme ale se bavili jen o těch tě esenciálních jen ta... olejích, že, ano, že, že, že vlastně jo. to... Jo, že, že my se do toho... A říkali jsme, že ty prostředky často, takový ty z té drogerky, nejsou jako funkční. Hmm. A je paradox, že já jako s tím octem uklízím už docela dlouho, je to jako desítky let. A já jsem byla vždycky za tu divnou, že ty kamošky ke mně přišly a takový ty téma mezi ženskýma, že a já jsem uklidila záchod tímhle a čím uklidíš ty. A ty, ty jsi vytáhla octem. A já octem a oni, no fuj, tak to je nechutný, že jo. A no. A já, takže já paradoxně jsem šla, jako dřív jsem vždycky šla do té drogerky, říkám si tak, jo, tak já to teda zkusím něčím jiným. A ono mi to nefungovalo, to bylo pek k ničemu. Bylo to takový, jako že se to tak různě ziglilo a nevyčistilo to nic, takže jsem to ani nepo, ne, nedopotřebovala. Prostě ziglilo je co za pojem? <laughs> Když se to nějak... něco ziglí, tak se tak jako táhne ze strany na stranu. OK, okay. a to je tvůj pojem, nebo to je jako uh, v uklízecím komunitě z, z, známá, z, známá věc. Zglit. Ale moji rodiče jsou ostraváci okay, oba dva, okay. takže já myslím, že to pochází no. tam z toho směru. Mimochodem ten bílej ocet, ten máš od nějaký babičky nebo z nějaký jako. A už jsi deset let, nebo že už to používáš dlouho, tak kde jsi na to přišla? Jo, já jsem i dřív používala klasický ocet, ale čím víc jsem se o to zajímala, jako mě zajímal prostě ten ocet a co to má za složení. A když zjistíš, že v tom je skaramelizovaný cukr, tak úplně si říkáš, ty tak... tak tím nechceš čistit s karamelizovaným cukrem. Právě okay. tím se ti čistit nechce, takže hmm. já jsem jako pátrala a zjistila jsem, že existuje úplně čistý lihovej ocet. To, kde to není právě tady ta skaramelizovaná složka. A to jsem, na to jsem no. si teda přišla sama. Tak to je super. No, to je dobrý. To, taky jsem o tom nevěděl. <laughs> tak se učí každý den. Tak ještě, ještě nějakých pár typů, co, co ti takhle napadne, takové jako... Pár co dokáže člověku změnit život? Um, teďka bylo hodně sledovaný ještě roztoči v madraci. To no. Protože málo kdo, nebo málo koho napadne tu madraci občas vysát. Že ho z nás odpadává prostě tak že potíme se a tak. Tak měli bychom to jako i vyprat ten povlak. Ale někdy je uh, dost velký a třeba někomu se nevleze do pračky. Takže je fajn aspoň vysát, no, Nebo mít na tom nějaký další povlak. Ty jsi na to zase v tom videu takhle sypala jako nějakou jo, tu... a skákala jsem tam jo. jo. Pasteli, no. <laughs> takže to normálně mám takhle vzít a posypat, chvíli to nechat a pak to vysát a je to hotovo. E, um, ono, když uh, to posypeš, tak ta soda, ona má i nějaké dezinfekční účinky, mm -hmm. dáš si tam i ten esenciální olej, takže uh, to ještě tak jako znásobíš, to čištění. Mm. A to ale... jsem si myslel, že tady mám pořádek, ale vlastně jako třeba v tomhle tom, jako že bych si, pardon, čistil madraci, to... No, nebo jako po... mě vadí ten v pořádek, že na té ploše rovný mm -hmm. něco je, tak to je prostě do očí bijící. Ale třeba tohle to, jako to není vidět. Že? To je přesně to, že jako koukneš se a nevidíš to hnedka, že mm -hmm. bys otevřela dveře a bylo tě to do očí. A kolikrát tě to ani nenapadne. Třeba, no, kolikrát tě to ani no. Třeba s dvířkama v pracce. No. Hmm. Nebo jak často pereš polštáře třeba. Tyhle? Docela, docela, docela často. Aby vypadaly <laughs> čistě na záběrech. Ne, tenhle jsem pyl, pral, no, párkrát jsem to pral už. Dokonce tady to se dá sundat a dá se vypadat tady to. Hle, tak to je ale super. To je hodně praktický teda. Hmm. To je dobrý to je, chtěl jsem říct, co to je za značku, ale nebudu to říkat. Nezaplatili nám, tak to nebudeme zmiňovat. <laughs> Škoda. Mohli mít reklamu. <laughs> Mohli mít reklamu, přesně. Hele, vždycky na konci rozhovoru nebo v té druhé části se ptám na hosta a na jeho hodnoty. Tak jaký ty jako máš hodnoty, co se týče tvýho života? Máš mm -hmm. nějaký zásady, který tě provází? Já mám takový pravidlo v vozovkách, nebo mm. pravidlo řídím se toho tím už docela dlouho a je to úplně jednoduchý český pořekadlo, nedělej jiným to, co nechceš, aby jiní nedělali tobě. Takže já se snažím jako jednat s lidma tak, jak bych chtěla, aby oni jednali se mnou. Jako... Když by to tak dělali všichni, že by měli všechny problémy vyřešený ano, ano. A jsem velký optimista teda. Takže možná to má něco do sebe i s tím, že jsem jako trošku flegmatický člověk. Ale paradox je, že když jsem byla malá, tak já jsem byla pesimista obrovský. Mm. A já si na to pamatuju, jak jsem byla takový to dítě, takovýto neustále jako otrávený vším vlastně. Úplně uh, jako zdrcený <laughs> ze života při tom toho malého dětského. A takže je pravda, že jsem vždycky nebyla takový pozitivní člověk, ale tou prací sám na sobě. Ale to jsi skvělý příklad. Takže z bordelářky, pořádek a z pesimisty optimista. Co víš v tom životě? Jakože když jsi optimistická, máš pořádek, tak to už máš vyhráno, ne? Úplně jako... jako já se spokojená. No. A to musím říct, že já jsem se tě ptal, že nejsme začali natáčet, jestli jsi spokojená a vlastně není to tak, že jsme zapli kameru a tváříme se spokojené. Ty jsi byla spokojená od té doby, co jsem otevřel dveře. Ano, ano. Nebo aspoň to vypadá tak, jako, že autenticky spokojená. Jo, jako je to, je to tak. Samozřejmě, mm. občas člověk řeší taky nějaký životní trable, ale když je to s tím pocitem, že to dobře dopadne nebo že všechno má nějaké řešení, tak se na to dá dívat jinak. Takže věříš tomu, že se člověk dokáže takhle zásadně změnit? Sto no, procentně. Super. A úplně jedna z posledních otázek, vždycky se ptám na smysl života. Tak to je hodně filozofický, ale co třeba tvoje nějaká unikátní zkušenost? právě tady těch změn, poodhalila, že mohl být smysl života. A co je tvůj smysl života? Ty jo, co je můj smysl života? To je jako těžká otázka. Nejtěžší, proto mm -hmm. je na konci. Mm -hmm. To se budu muset asi chviličku zamyslet, aby to dávalo jako... aby to dávalo smysl, mm -hmm. ten smysl. <laughs> smysl musí dávat smysl, ano. Co Co je můj smysl života? Můj smysl života jako je žít ten život uh, s radostí a užívat si ho tak, abych si na konci mohla říct, um, jo, šla jsem do všeho, co jsem v životě chtěla vyzkoušet, aby to nebylo takový to, že na konci, jak se většinou člověk že ho řekne, sakra, proč jsem neudělal tohle, nebo proč jsem neskusil tohle. Takže nebát se a jako zkoušet věci, kterých se člověk, se kterých má třeba člověk trošku obavu, třeba jako začít podnikat mm -hmm. prostě, jako kdybych se toho bála, tak to třeba taky nezačnu a neskusím, ale jako jít do věcí, se kterých má člověk strach a ale to je strašně hezký, nebát se úplně z úplně okolností tento týden mě přišla nová kniha, tamhle uh, Time Paradox od Filipa Zimbarda, česky vyšla jako Časový paradox a hnedka v první kapitole píše, že dělali studii u lidí na sklonku života v hospicech, prostě těsně před smrtí, a dělali jsme hloubkový rozhovory a zjistili, že právě nelitují toho, co udělali, ale toho, co neudělali. Takže přesně to, co jsi popsala ty, že v tom stáří vlastně říkat si, ty jo, to jsem neskusil, tak to je to nejhorší. Mm -hmm. Takže jít do toho trošku jako v tom filmu Yes Man, prostě to zkoušet, jo. zkusit podnikat, protože nejhorší člověk zkrachuje. Co Co toho Co, co se může stát? <laughs> Tak já ti přeju, ať neskrachuješ. zekrachuješ. Ať naučíš ještě víc Čechů úklidu a pořádku. Protože si myslím, že to vlastně má vliv na tu celou společnost. Jo, že vlastně, když budou lidi mít do doma pořádek a budou jako zenový odcházet z toho uklizeného bytu, tak budou i potom milejší na ulici a budou prostě milejší navzájem a bude lepší svět. Je to tak a ještě to dělá ekologicky. Takže a ještě ekologicky. Úplně ve zdraví. Wow. Myslí na svoje wow. zdraví u toho. Přátelé, moc děkuji, že jste tento zenový, uklidový díl sledovali. A Asi jste si všimli, že se mnou to rezonovalo víc než jako skoro jakýkoliv jiný díl, protože já hluboce věřím tomu, že to, co, to, co ty říkáš, tak je jádro prostě spokojenosti. Pořádek je prostě důležitý. A můžete vyzkoušet aplikaci Kolmio, za chvíli bude partnerská message na meditování. Oh, medituješ? Oh meditovala jsem a teď jo, bych zase potřebovala určitě se k tomu vrátit. Já mám vždycky takový období, víš. Tak Kolmio, vyzkoušíš. Hmm, vyzkouším určitě. Mějte se krásně a u nějakého dalšího dílu. Ahoj a pokud vás díl zaujal, budeme rádi, když budete šířit a sdílet. Ahoj přátelé, tady Petr, díky, že jste tenhle díl Deep Talk sledovali. A já mám ohromnou radost, že dlouhodobým partnerem Deep Talk se stala první česká meditační aplikace Kolmio. Aplikace Kolmio slouží k tomu, že si můžete vyzkoušet dělat pravidelně tzv. mindfulness meditace. Mindfulness je naprosto blahodárný z pohledu snižování stresu, zlepšování pozornosti a také uklinění našich myšlenek, když máme tzv. overthinking, takže mindfulness zlepšuje i spánek a je to naprosto zásadní věc. My o mindfulness mluvíme téměř v každý druhý přednášce a já mám rado, že s Kolměm si můžete jednak vyzkoušet zdarma první balíček a můžete vyzkoušet meditovat. Je to, je to super věc, jak jsem říkal, z pohledu soustředění, stresu, a s kodem petr 20 potom dostanete o 20% výhodnější roční předplatný. Jak předplatný aktivovat najdete v popisku videa a já rozhodně Mindfulness doporučuji, protože z pohledu právě našeho osobního rozvoje, tak meditace je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou člověk může dělat právě pro dlouhověkost, lepší zdraví, lepší imunitu a celkově pro lepší život. Mějte se krásně, ahoj.